Kapitola 8, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání: Napiš číslice 8. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tento počet vyjadřuje číslice 8 a my jsme se je učili psát, takže na třech řádcích si to procvičíme. Začínáme nahoře, točíme doleva, překřížíme. A zprava napojíme. Tak ještě tady. Teda. No, docela se mi povedla. Ještě tuhle. Tak, a ještě jednu. A vy můžete cvičit celý řádek. Máte tady ještě další dva řádky, ten další třeba zítra a ten další pozítří. Nevím, jak se rozhodnete, nebo jak vám paní učitelka zadá.